Je tu konec týdne, je tu pátek a s ním i příval dalších novinek, které jsme pro vás tady s Jirkou přichystali. V potu tváře možná s takovým trošku zpožděním dneska, ale nebojte, nepřijdete o tuhle porci. Máme pro vás takových 7 větších témat, nebo 6-7 větších témat a pak takovou kanonádu menších věcí, které jsme chtěli zmínit. Ale nemůžeme se k tím vyjádřit nějak obšírně, protože buď to nejsou informace, anebo bychom tady byli hrozně dlouho. Jirko, začněme. Odstartujeme toto povídání, tenhle novinkový souhrn informacema o novém kitu pro Nintendo Labo. Nintendo Labo určitě většina z vás dobře ví, je prostě speciální papírová nebo kartonová periférie, nebo soubor stavebnice, díky který můžete další periférie tvořit a díky ní zkoušet další superhry pro Nintendo Switch. My jsme si tady shodou okolností, je to pár týdnů, maximálně měsíců, bavili o tom, kdyby vlastně se další kit mohl objevit na trhu. To je pravda. A nepříliš odvážně jsme hádali, že by se mohl objevit na trhu už před Vánoci. A pak jsme byli trochu překvapení, že o něm Nintendo nemluvilo na E3, kde jsme právě měli za to, že ho asi představí a posléze právě během té předvánoční sezóny pošle do obchodů. Na druhou stranu ty náznaky byly poměrně velký, protože ty úvodní videa, ze kterých pak vycházely ty první dvě stavebnice, dalo by se říct, ten obří robot a pak celá ta plejáda těch menších věcí, tak v tom úvodním videu těch věcí bylo mnohem víc a vůbec o tom Nintendo nemluvilo. A teď se ukazuje, že to nebyly žádný jako mock-up věci, ale skutečné věci, protože ty se teď právě oznámili a budou vydaný jako Toy-Con číslo 3. Ano. A obsahují perfektní věci. Jmenuje se to Vehicle Kit, teda to znamená, že to tentokrát bude zaměřený na dopravní prostředky. A když už zmiňuješ tento úvodní propagační video, který se věnovalo té technologii Labo obecně, tak ani v tomhletom kitu nebudeš mít úplně všechny. Pořád tady existují další, které pravděpodobně se objeví na trhu v budoucnu nebo ještě čekají na nějaký dopracování. Tenhle ten kit vyjde 14. září, takže ještě dřív, než jsem se domníval, což je super. A zde jde zřejmě o jedno z těch překvapení, o kterém Nintendo nedávno mluvilo v tom smyslu, my tady ještě něco máme, o čem jsme na E3 nemluvili, nebo o čem jsme dosud nemluvili a vyjde to ještě letos, což tohle bude určitě příjemný překvapení pro všechny, kteří se do Laba zamilovali. To, co tenhle ten kit tvoří, to je to podstatný. Budeš si moct postavit pedály, volant, joystick a takový speciální ovladač na ponorku lomeno loď a zároveň sadu takových jako klíčů, kterýma to budeš ovládat. Ale tentokrát mám pocit, že by mohl být hodně zajímavý i ten gameplay, protože z té ukázky se zdá, že ta hra bude mnohem komplexnější. A navíc to není co ovládat, to samostatná hra, ale spíš způsob, jak ovládat jiný nebo jinak stejný dopravní prostředek, který se všemožně modifikuje, ale pořád budeme v tom jednom titulu. Aspoň tak ta ukázka se zdá být. Přesně tak, to všechno vychází z toho přehazování těch jednotlivých modulů, podobně jako to bylo třeba na tom pianu, že tam tak nějaký ty modifikátory dávali. Přesně, vytvoříš nějaký klíč papírový, kartonový, do kterého vsuneš ten Joy-Con. A je teda pravda, že když jsme sledovali, tak mi napadlo přesně to, co tebe, ačkoliv jsme to nekoukali společně, takže jsme nemohli sdílet ty informace jako bezprostředně, ale jsem si říkal, jako to je vlastně takový jako cruise, skoro mi to přijde, víš, že jako tam začal v autě, ovládal to volantem, pak nějak se přepnul do letadla, ovládal to joystickem. Přímo během letu, to znamená, jako nemusel vstoupit ani do pauzy. Prostě vyndal ten klíč, zasunul jiný, respektive zasunul toho do toho joysticku a najednou to ovládal to letadlo a pak se takhle změnil, že přistál tím letadlem na vodě. Jasně. Vypadalo to, že se to mění na nějakou loď a nakonec klesnul pod hladinu, takže se ukázalo, že to je ponorka. No a my teda už jako i z těch střípků vidíme, že opravdu by ten gameplay měl být propracovanější, že tam má být nějaký průzkum světa, že nás čekají nějaký závody určitě, ale i nějaký bitvy, protože tam bylo vidět, že to auto třeba může něco házet nebo likvidovat, ale taky něco svážet. Takže zřejmě nějaká jako sandboxová hratelnost trošku, nebo na způsob jako nějakého open worldu, ve kterém můžu plnit různý úkoly. Tohle je samozřejmě jako trošku v úrovni spekulace, ale vypadá to fakt docela zajímavě a moc mě taky těší ta možnost, že se k tobě někdo bude moct připojit, co by kopilot, tak to jsem hodně zvědavý, jakým způsobem vlastně to bude jako to je zpracovaný, jestli ten kopilot dostane vlastní nějaký Toy-Con, anebo ten si třeba vystačí se Switchem, jenom s obrazovkou, dejme tomu, bez Joy-Conů. Hele, rád se nechám překvapit, vypadá to zajímavě. Určitě jo, a určitě doufám, teda spíš než určitě, ale doufám, že ho dostaneme taky k dispozici a že ho budeme moct složit, protože mě se vlastně ty řídítka těch motorek v tom první, v té první sadě líbily dost, ale jak já jsem jako spíš na ty auta a víceméně na ty letadla, tak mě to fakt jako zaujalo. A hrozně mě zajímá, jak vlastně měl ten joystick, protože tam je to prostě vidět, že je tam nějak ten papír vlastně slepený, tak aby to taková ta harmonika, že to tvořilo trochu ten odpor, ale jsem hrozně zvědavý právě na životnost a zvlášť tady u tohohle. Bude to zase strašně zajímavý, protože teďka, když už víš, jak často jsou nápaditý ty způsoby, kterýma se to skládá, kterýma se třeba dělají to, aby ta věc měla nějaký odpor, právě závažíčka různý, papírový, tak
To se fakt taky vlastně těším, že zjistíme, co je zatím, ale možná si vzpomeneš a diváci taky, že když jsme skládali ty řídítka, že jsme říkali, to má fakt potenciál, jestli se dá využít v dalších hrách a obecně tyhle periférie, protože můžeš používat i ty atypický pro hry, do kterých dřív ty periférie třeba existovaly, ale nekupoval si je zvlášť, protože to bylo drahý, neekonomický, kvůli jedné hře, kvůli dvěma titulům, to nemělo smysl. A třeba ty řídítka se nakonec dají využít i v Mario Kart. A teď, když tam přibude ten volant, to ta pravděpodobnost, fantastický, nebo ten joystick, že to budou využívat další tituly, prostě exponenciálně roste. Takže já věřím, že nejen hry od Nintendo, ale i prostě third party tituly tohle budou moc využívat. Takže to fakt super. Na závěr jenom ještě zmíním, že cenovka tohohle toho vehicle kitu je stanovená na $70, což teda jako není málo, je to o $10 víc, než je za běžnou hru, ale samozřejmě pořád je to potřeba vnímat, takže je to cena toho titulu, který je novej, není to nic, co bylo původně součástí těch předchozích kitů a pochopitelně nová porce těch kartonů. No, zatímco tohle je celkem dost jako konkrétní v tom, co to bude nabízet a co to bude umět, alespoň na základě toho videa a naší zkušenosti, tak méně konkrétní pořád v mý hlavě byly Dreams, nebo hra Dreams. Ale další tvořivý titul. Další tvořivý titul. A ačkoliv, a to bych vás rád jenom ještě odkázal zpět trochu do historie, jsme o téhle hře mluvili během E3, Honza to viděl, takže udělal o tom video a vlastně tam popisuje ty základní principy a mechanismy, tak pro spoustu lidí, včetně mě, to pořád bylo hrozně nečitelný. V tom ohledu, že jsem vlastně jako nevěděl, do jaký míry je to teda vývojářský prostředí, do jaký míry je to hra, kde se to vlastně bude spolu potkávat, jestli ty moje produkty, které v tom vytvořím, budu teda moct nějakým způsobem třeba i zpeněžit, kdo ví, jo, a tak dále. Takže samozřejmě, když vezmeme v úvahu, že to dělají lidi z Media Molecule, který samozřejmě mají Little Big Planet za sebou a všechny tyhle ty věci už zkoušeli a vytvářet si nový úrovně a tak, tak až teď, hele, stream, kde ukazovali, jak to jako reálně používají ty vývojáři nebo demonstrují, jak to bude funkční, mě vlastně teprve uvrhl do nějakého jako rozpoložení, že chápu, o čem to bude. A musím teda říct, že je to fakt jako vývojářský prostředí, že opravdu to, co ten chlapík nebo celá ta skupina těch nějakých designérů nebo lidí z Media Molecule v tom udělali během toho streamu za jednu hodinu a jakým způsobem to udělali, možná i někoho překvapí v tom ohledu té komplexnosti. Jo, konkrétně teda šlo o to, že oni se snažili vytvořit Demon's Souls, jo, jako, jasně, jen taková jako sranda a vtip. A vlastně začali hrozně jako u takový jednoduchý myšlenky, že postavu, která je jako humanoidní, tak uvrhnou do nějaký chodby, dalo by se říct, která je jako stylizovaná nějaký lebky a hořící plameny. Jasně. Ale velice krátce na to, těžko říct, jak se na to třeba ten člověk, který to vyráběl, jako připravoval, nakolik třeba zkoušeli už jednou, aby to mohli fakt jako ukázat, nakolik to byly jako originální a původní myšlenky, které vzešly právě z tohohle toho jamu. Ale ten člověk tam začal najednou prostě přidávat úplně jako věci jako nepochopitelný, prostě zvuk a déšť venku, jo, a teď to celý kolem osázel prostě nějakou krajinou, aby to jako vypadalo. A nakonec, ačkoliv teda v tom streamu nedošlo příliš jako na gameplay, jo, jakoby, že by se to zkusil zahrát, tak to prostě vypadalo perfektně, vypadalo to skvěle, samozřejmě v rámci nějakých mantinelů grafických možností té hry, nebo tak, jak je nadizajnovaná, ale jako opravdu skriptuješ tam, jo, zvukový efekty, různý světelný efekty, animuješ kameru, jo, a takovýhle prostě věci, které jsou fakt, bych řekl, skoro až jako nad očekávaným levelem toho, kdo to bude hrát. A tím pádem, ačkoliv jsem jako okouzlený, protože mě vždycky bavilo se v nějakých takových věcech, které jsou jako uživatelsky, ale přístupný, jo, jako komplex. Já jsem jako nejsem programátor, pro mě tohle psát jako v kódu by bylo úplně nečitelný, ale mít takovýhle ten editor, kde si to jako zkoušíš a vlastně děláš a jakoby programuješ na základě nějakých takových věcí, tak pro mě to bylo vždycky hrozně zajímavý. Ale zároveň s tímhle tím streamem, s tímhle tím videem jako ve mně narůstá obava, jestli jako tohle oni budou schopní vůbec jako prodat. Jak jsem měl už problém s Little Big Planet někdy, že tam skoro nebyl ten gameplay, nebo jako, že tam byly ty úrovně, ale bylo to takový jako zvláštní. Tak no, tady tak už mi přijde, že to je opravdu sandbox. Čím komplexnější ta hra bude, tak tím komplikovanější do určitý míry bude a tím náročnější bude pro část zákazníků, nebo už z toho, co popisuješ a co právě popisoval Honza, je zcela zřejmý, že to neosloví úplně každýho hráče nebo nejběžnějšího hráče. A teď, když jako si dáš ty další podmínky za sebe, že teda to musí někdo, kdo má chuť něco vytvářet a podělit se o to, že to je na té jedné platformě, to bude prostě extrémně těžký, i když se to třeba povede na 100% s tím jako oslovit dostatek potenciálních zákazníků, ale
prostě asi, když jako máš nějakou ambiciozní vizi, tak to jinak nejde bez nějaký dávky rizika. Asi jo, je to tak. Každopádně zajímavá záležitost, rozhodně jo. Tak se posuneme o kousek dál, i když dalo by se říct o několik světelných let. Aj, a dokonce i o několik set let dopředu. K mému velkému překvapení, možná vašemu překvapení, tohle téma jsem dokonce ani nenavrhnul já pro tenhle ten novinkový souhrn, však jen se přiznej. Ano, ano, říkal jsem to. Byl to zde někdo přišel a řekl, že pochopitelně se budeme bavit o Star Treku. Tak my jsme se bavili o Star Treku několik dnů nebo možná krátkých týdnů dozadu, kdy jsme koukali na ten Bridge Crew a to DLCčko, který toho přibylo. Mm-hmm. Probrali jsme to kompletně. Teď se ale bavíme o hře Star Trek Online, která jako zažívá crossover s tím aktuálním seriálem, mm-hmm. to znamená Discovery. Mm-hmm. Co přinese? Je to moc zajímavý, těch informací zatím není příliš, je to taková prvotní oťukávačka, vůbec poprvé se dovídáme teda o tomhletom novém obsahu, ale má se to takhle. Ten seriál Discovery, který aktuálně běží, tak ten je, jeho první sezóna skončila, teďka čekáme na druhou sezónu, ta se shodou okolností teďka na Comic-Conu představila prostřednictvím prvního traileru, ale je ještě relativně daleko, vysílat se bude až v příštím roce. No a ačkoliv nějaký obsah z Discovery už se namátkou v některých hrách objevil, jo, nějaký jako střípečky, jo, tu loď, tamhle nějaká uniforma, jo, prostě něco na mobilech, něco i ve Star Treku online, tak tohle je první plnohodnotný obsah vzešlej z toho seriálu, z této konkrétní série, který se nějaká hra pokusí vytěžit. No a bude to fungovat tak, že se hráči skutečně přenesou do toho roku 2256, ve kterém se odehrávala ta první sezóna, a ty se budeš účastnit té války mezi federací a Klingonskou říší. Mm-hmm. Do tohohle toho konfliktu se zapojíš. Na straně federace, vypadá to, že si nebudeš moc zapojit na straně Klingonů, a taky si myslím, že to bude tak, že samozřejmě celý tenhle ten obsah, tenhle ten balíček, tahle nová sezona bude stát někde bokem od té běžné hry, protože ta je zasazená až do 25. století. Jo. My jsme tam teďka nějaký obsah měli z 23. století, který byl právě inspirovaný tím původním Star Trekem a taky byl bokem, že když ses do něj chtěl zapojit, rozumím. Tak to fungovalo tak, že prostě ve chvíli, kdy jsi tam objevil, tak jsi prostě tvořil novýho kapitána, novou rasu si vybíral a tak dál. A tady by to mělo být podobný. Co výváři vypichují, že by nás mělo zajímat, že tuhle tu novou vrstvu Star Treku Online budou aktualizovat průběžně s tím, jak se seriál bude vysílat. Takže tam... Promiň, pojde. No a že je to vlastně vůbec poprvé, co něco takového můžou udělat, protože je to poprvé, kdy Star Trek Online funguje jako hra a paralelně s tím běží nějaký Star Trekový seriál v televizi. Jako novej vlastně. Přesně, protože jo. Oni vždycky doplňovali obsah z těch starších sérií, nebo se jima inspirovali, postavy tam přicházely, ale tohle je skutečně živej funkční seriál, který se teďka natáčí, teďka vysílá a oni ho budou dál reflektovat, respektive prohlubovat. Pojeví se tam jedna z těch postav samozřejmě z toho seriálu, konkrétně ta Sylvia Tilly, taková jako trochu kontroverzní, dejme tomu, postava. No jen to řekni, nesympatická. Kadetka, no tak někomu zas může být sympatická. Nemoc sympatická není. A bude tam takový ten Black Alert a budou se posouvat tím sporem. No to je všechno otázka, ale minimálně víme, že se tam objeví ty lodě nových tříd, který přinesla Discovery, jako je třeba tahle tak s tím speciálním pohonem, i když ten teda si nevím, jestli si ty hráči budou moc využít, jo, vzhledem k jeho kontroverzi. Zase, no. A máme se podívat samozřejmě na místa, planety, který představil tenhle ten seriál. A to si myslím, že je momentálně asi to podstatný, s tím, že připomínám, že Star Trek Online je k dispozici nejen na PCčku, ale i na konzolích PlayStation 4 a Xbox One. Na PCčku se tohoto rozšíření dočkají hráči nejdřív, posléze, až přijde řada na Xbox One a PC a PlayStation, s tím, že je to ještě free to play, to byste měli vědět, jo. Pokud náhodou byste to chtěli vyzkoušet, takže vám nebude činit překážku nějaká vstupní bariéra v podobě nějaký základní ceny. A já teda jenom jako dodávám, že tady je to jako jeden z nejmilosrdnějších free to play, co vůbec jsem já se s nějakým setkal, opravdu zaměřený převážně na tu kosmetickou stránku věci a tak. No, z vesmíru pojďme se zpátky na zem. Pojďme ke hře A Way Out od týmu Hazel Light Studios, kterýmu se hrozně daří. Moc, protože A Way Out už vlastně krátce po svým vydání byl označený ze strany EA, co by vydavatele, za velmi úspěšnou hru, protože dokázal přetnout tu hranici milionu prodaných kusů, což
jako se vší skromností a úctou k tomuhle studiu si myslím, že se úplně tak jako nečekalo. Minimálně určitě jako to diváci to automaticky. Přesně tak. No jenomže ono se to jako pořád navyšuje, tohle číslo. V tuhle chvíli se zastavilo za tenhle ten uběhlej kvartál, to znamená od dubna do června, jestli to říkám dobře, tak se to zastavilo na nějakých 2,6 milionech prodaných kusů. Což je opravdu hodně. To teda jo, na takovýhle titul je to rozhodně úctyhodný číslo. Určitě jo, no a samozřejmě se teda pochvalují všichni. Pochvaluje se to jak Andrew Wilson za EA, pochvaluje se to samozřejmě i ten Joseph Fares, co je ten hlavní režisér. Designer a režisér, že jo, té hry samozřejmě. A je tudíž jasný, že produkce tohohle studia bude pokračovat v následujících letech. A je docela fajn poslouchat od toho Josepha Farese, jednak, že si nestěžuje na to, že je u EA, což je pochopitelné. On to opakovaně navíc chválil a byl jeden z těch, kteří říkali, divili byste se, jak EA jsou super společnost na jako spolupráci, nebo jaký nám dávají podmínky, jak nás jako nepřipraví o zisky a tedy. Přesně tak. Takže určitě si to pochvaly zůstávají u nich a jejich další hru 100% bude EA distribuovat a vydávat. Takže tohle zůstává stejný, tohle to spojení. Zároveň ale Fares, jak on má takovou trochu prořízlou pusu a malinko si na tom vybudoval tu svoji internetovou personu, když několikrát že zprostě komentoval, nebo ne zprostě, když jako zahodil že nějak tu krabičku, že jako fakt jde, tam máte dvě a prostě zdarma, to je jedno, protože to je prostě o dvou lidech a my chceme, abyste si to užili. Tak samozřejmě i jako docela dost drsně řekl, že jako fajn spolupracovat s EA, že je moc rád, že jako jsou velkou podporou a tak dále. Ale že jsou to pro ně prostě vydavatelé a oni fungují skvěle a absolutně vůbec se neserou, když to řeknu takhle, do naší vize. No a tady vlastně začíná ten příběh té nové hry, kterou dělají. Ještě někde na začátku července mluvil o tom, že do plné produkce zbývají zhruba 4 týdny. Aha. Takže to teď tak nějak vychází, že už by od toho srpna se do toho mohli pustit. Jasně. Ten tým narostl a zároveň se mluví o tom, že ta hra, kterou teď v tuhle chvíli dělají, tak bude mnohem větší. Mm-hmm. Pořád to nebude AAA hra, stejně jako nebylo Way Out, i když spousta lidí to tak trošku pomotalo a srovnávali to s Uncharted a podobně. Což jako je trochu nefér, ale neměla by to být žádná jako úplně velká tříáčková hra, ale že ten projekt bude teda větší, bude úplně odlišný od Way Out nebo případně od těch bráchů, jasně. Což byla ta první hra, ale že to pořád bude hrát od Hazelight Studios, takže tam jako asi bude velký důraz na příběh, bych si měl jako představit, a nějaký emotivní prostě momenty. Ale je opravdu jako super sledovat, že se dokáže nějaká takováhle hra, která je vlastně opravdu na hranici nějakého indie vývoje, samozřejmě dobře, i když do toho vstoupilo to EA, ale pořád je to něco jako Yarny, že? Něco jako Unravel. Jasně. Takže je prostě fajn sledovat, že to fakt dokáže uspět. A ta hra nebyla blbá. Jediný co, na co si ale Fares stěžuje, je to, že lidi, kteří tu hru kritizují, tak říkají, že je moc krátká. Je to jako jedno z těch témat, který se jako omílá. Já si to upřímně nemyslím, protože prostě trvá několik hodin, jo, skoro 10 hodin, myslím, tak nějak to je. Ale hlavně, on druhým dechem dodává, hlavně to kritizují prostě kreténi, který tu hru ani nedohráli. 50% lidí, kteří tu hru hrálo, taky nedohrálo. A on to přirovnává na tom, jak by se to asi... jsou i furt ale dobrý statistiky. Jako jsou, já vím, ale on furt říká, jak by se to asi líbilo, já nevím, prostě Abramsovi, kdyby jako na jeho film přišli lidi a půlka z nich prostě v půlce odešla. Jako jak... Slyšel jsem, že některý český filmoví kritici odchází v polovině takový tý novinářský projekce, ale pak ty filmy kritizujou a taky to český režiséři nesou dosti nelibě. Utečeme teda trošku zase někam jinam, jasně. Konkrétně do Londýna začátku 20. století, kde se odehrává hra Vampyr. Nám se poměrně líbila, ale snesla se na ní určitá kritika. To samozřejmě všichni reflektují a reflektují to i vývojáři. A myslím si, že to, co chystají, tak by vlastně jako mohl být způsob, jak se s tou kritikou vypořádat jako poměrně jednoduše a elegantně. Oni totiž představili, nebo vyřknuli, že chystají dva nové módy, což jako zní tak jako velkolepě, nakonec to tak až nebude. A je to takzvaný hard mod a story mod. Aha. Myslím, v podstatě nejde o to, že by ses dostal přesně nějakému novému příběhu nebo něco takového, ale story mod, jak už název napovídá, bude zaměřený na casual hráče, kterým očividně ta hra je jako dost sympatická, ale obtížnost na ně byla poněkud příliš. A zjednoduší se souboje, ne že by úplně zmizely, zjednoduší se a bude to zaměřený na to, aby si mohl prostě vychutnat ten příběh, animace, dialogy a tak dále. Zatímco hard mod už tak docela těžkou hru učiní ještě obtížnější v tom smyslu, že z těch nepřátel bude sbírat ještě méně zkušeností. Ale v čem je ten for?
Ten Ford spočívá v tom, že spousta článků, co jsem k tomu teďka viděl, to popisuje tak, že tam přibudou další obtížnosti k těm stávajícím. A tam žádné obtížnosti doteď nebyly. To jsou vlastně první obtížnosti, no, protože ta finta toho vampira doteď spočívala v tom, že žádnou obtížnost neměl. Byla jenom jedna defaultní a ty jsi si řídil na základě toho, jak moc si vysával a vypíjel ty civilisty nebohý, což se teda mimochodem, jak hráči pak zjistili, obrátí nakonec proti tobě, a to už v tuhle tu chvíli, myslím, můžu říct pár těch týdnů po vydání, že nebudu jako prozrazovat příliš, ale a já to považuji totiž trochu za chybu, možná si to i částečně vyčítám, že jsem to úplně původně třeba nereflektoval tolik. Ty když si to hrál tak, že si řekl, že ta hra je na mě těžká, a já si myslím, že prostě u téhle hry si to řekne spousta lidí, musím některý ty lidi vypíjet, musím zabíjet ty civilisty, tak prostě jich pár zabiješ a ta hra tě nijak nepřipraví na to, že ti to spočítá nejen po stránce příběhu, ale že se tyhle ty rozhodnutí proti tobě obrátí i prostě v té praktické stránce, protože prostě těsně před závěrem narazíš na souboj, jehož obtížnost se ale v opačném gardu odvíjí od toho, jestli si ty lidi vypíjel nebo ne. Čili čím víc jich vypil, tím obtížnější pro tebe ten souboj finální. Bude. Což já teda považuji do určitý míry i za designérskou chybu, a ty asi chápeš, proč na to narážím. Protože lidi, kteří prostě nechtějí hrát těžké hry nebo je prostě z nějaký důvod neumí hrát těžký, tak si to celou hru nic zlého netuše zjednodušujou. Jsou si vědomí toho, že budou mít asi špatný konec, jako nějaký a špatnou morálku a karmu. Ale nepočítají s tím, že narazí na konci na úplně super nejtěžší souboj, který v podstatě nejsou schopný udělat. Zatímco ty, kteří to přetrpěli, tak ty čeká jako extrémně jednoduchý souboj, který není jako stížený těma okolnostma. OK, tak to není úplně fair, no ale tak prostě to jsou videohry. No. Každopádně pojďme k dalším. K těm, který mají lidi tak nějak obecně nejvíc rádi, a to jsou hry zdarma. A budeme se bavit o tom, co v tuhle chvíli přináší Xbox, respektive Microsoft, ve svých Games with Gold, to znamená taková ta každoměsíční prostě náložer. A je to super, protože ty hry jsou tenhle měsíc vážně skvělý, jo, a do druhé poloviny prázdnin opravdu jako vstoupíte s perfektníma titulama. V první řadě je to Forza Horizon 2. Jako jasně, teď se chystá 4, někdo by mohl namítnout, že jo, to už je prostě starý, ale jako součást nějakého marketingu to dává smysl. Jednak je to, ano, přesně, protože Forza Horizon vyjde, že jo, někdy v půlce, tuším srpna, jestli to říkám dobře, tak nějak. Ne, já myslím, že na podzim až. Až na podzim, OK, omlouvám se za tenhle ten přešlap. Každopádně jsem chtěl ale říct, že Forza Horizon 2, bez ohledu na to, že je to druhý díl v tuhle chvíli skoro už čtyřdílný série, tak je vynikající. A pokud jste třeba tohle nikdy nehráli, třeba opravdu jste dostali Xbox za vysvědčení třeba a podobně, tak jako tohle je teď ten moment, kdy si jako předplaťte Xbox Live Gold a fakt si to stáhněte, protože to je jako vynikající záležitost, úplně bez jakýchkoliv pochyb. Pak je tam ten For Honor, který má spoustu loajálních hráčů, na druhé straně se na něj snesla určitá kritika, ale je to přesně jako ten titul, který chceš dostat zadarmo v rámci takovýhleho předplatného, protože pokud patříš mezi tu skupinu hráčů, kterým se to třeba před vydání líbilo, ale pak si váhal, prostě docela jako se na to snesli nějaký jako negativní ohlasy a nebyl si jistý, jestli tě to bude bavit, tak kvůli tomu já mám tyhle programy rád, protože mi umožní jako dostat se k těm hrám, o kterých jsem třeba uvažoval a pak jsem o nich začal pochybovat, takže jsem si je nakonec nekoupil. To je super. Já dodám, že akorát For Honor je taková ta půlměsíční záležitost, jako od půlky měsíce, až od 16.8. a pak do 15. září, takže od začátku nebude. Tam bude pouze ten Horizon. No a pak tam jsou samozřejmě tituly, které jsou pro Xbox 360, ale zas tady se ukazuje, jak jako je Microsoft na to skvěle připravený, protože oba ty tituly, které jsou pro Xbox 360, tak jsou zároveň díky té zpětné kompatibilitě hratelný i na Xbox One. Mm-hmm. A jedná se o Dead Space 3. V mých očích o nejslabší díl téhle série, ale pořád prostě dobrý. Navíc je tam zadarmo dobrý. Přesně tak. Navíc jako je tam jakoby uzavření alespoň částečně toho příběhu, i když má to takovej taky jako zvláštní konec. Není to úplně jako nic extra definitivního, ale vypadá to hezky, relativně dobře se to hraje, nedosahuje to takových těch tíživých momentů, opravdu děsu z té jedničky třeba, ale pořád perfektní odkaz. To tam bude v první polovině a v té druhé polovině pak přijde Epic Mickey 2. To si myslím, že je jako fair. Fakt jo? Jako podle mě stabilní, pěkná, jako pěkná nabídka. Jo? Že to s takovýmhle line-upem se určitě Microsoft nemusí stydět vyrukovat. Mě by hrozně zajímalo akorát, a to je možná teď příležitost pro vás, pro komentáře, abyste tam nemuseli psát něco obecně, protože mě by fakt konkrétně zajímalo, jestli třeba mezi váma, vzhledem k tomu, že víme, že nás sledují třeba i trochu starší lidi, kteří už třeba
starší lidi, tím myslím, tak zhruba stejně starý jako my, nebo o trošku starší, kteří mají třeba rodinu, už to hraní tolik jako nepreferujou, už prostě občas jenom sledují takhle nějaký jako souhrny novinek a zahrajou si jednu, dvě nové hry ročně maximálně. Jestli třeba z tohohle z toho jsou schopní jako žít, jako uživit se, jako myslím tím herně. Jako by nekupovat žádný hry a vlastně nekupovat žádný jiný a jenom hrát tyhle ty, které dostávají. Ale podle mě v množství by problém nebyl. No, ale v kvalitě by problém taky být nemusel, ale problém je v tom, že některý vydavatelé do tohohle toho nikdy nejdou, ani do Pluska, ani do Games, a že se tím trochu uzavřeš. A teď nejde o to, že bys musel počkat na tu hru díl, ale prostě to, že se k určitýmu typu her nedostaneš nikdy, a to si myslím, že by byla největší škoda. Jasně, máš tam třeba exkluzivity, to platí pro oba ty programy, ale rozhodně jako zajímavý debatní potenciál, určitě. A zajímavá otázka, napište nám do komentářů. Napište nám to. No a teď my se přesouváme už k těm kratším věcem. To snad ne, že bychom vás chtěli jako ochudit o informace, ale prostě jsou to spíš věci, které je potřeba vyřknout, ale nedá se k ním nic objevného říct. Já to odpálím, když už jsme takhle u Microsoftu a u Forzy. Přesně tak Forza 7, tedy Forza Motorsport 7, takový ten velký závod díl a společně s Forza Horizon 4, o který jsme mluvili, že vyjde, tak nebudou mít lootboxy. Forza Motorsport 7 zmizely, byly odstraněny. Chvilku to trvalo, vývojáři jako říkali, že je to celkem komplexní zásah do jakoby kódu té hry a do toho storu a tak dále, ale zmizely pryč. Jasně. A zároveň v té hře, v té sedmičce i v té Forza Horizon 4 nebudou ty tokeny, za který si prostě mohl kupovat ty auta bez nutnosti chodit do těch lootboxů. Takže je vidět, že opravdu nějaká ta vlna, která tady jako přešla, tak nezasáhla jenom, dejme tomu, prostě Blizzard a EA, ale že i ostatní firmy se snaží jako očistit. Jo, je to určitý lavinový efekt, to přesně tak, přesně souhlasím tak. A dá se to i pochopit. Další takováhle novinka, vývojáři Hellblade oznámili VR speciální edici Hellbladeu, tohoto titulu pro zařízení, respektive headsety Oculus Rift a HTC Vive. Přičemž, a to samozřejmě majitele určitě potěší, tuhletu verzi dostaneš zdarma, pokud už máš aktivovaný Hellblade na Steamu. To je super. Dostaneš se k ní 31. července a samozřejmě dobrou zprávou je i skutečnost, že se bude jednat o ten Hellblade, ne nějaký bokem stojící minimod nebo nějakou jako alternativní minihru. Na PlayStation VR se tohle to nechystá, což nepochybně souvisí i s relativně vysokýma hardwareovými nárokama. Přesně. Na tuhle tu VR sandu. Ty byly zvětšený, takže na to se dejte bacha. Já nás odvedu do Fortniteu, protože Fortniteu se skvěle daří, tam jako není pochyb a není co jako znevažovat, ale Fortniteu se daří hrozně moc i na mobilech a teď na základě nějaký zprávy analytické společnosti, která se jmenuje Sensor Tower, musím to tady pojmenovat, tak vyšlo najevo, že tato iOS verze, na Androidu ještě není, tak vydělává zhruba 2 miliony dolarů denně. Takže je to free-to-play hra, vy kdo se furt ptáte, kde vydělávají ty prachy, no na těch mikrotransakcích, na těch malých nákupech. Samozřejmě teďka se to trochu zvedlo za začátkem té páté sezóny, ale celkově údajně už teda ta iOS verze přihrála, a teď mluvím o tržbách, nikoli o jakoby čistých výnosech, ale přihrála 150 milionů dolarů od svého spuštění. A to je jako fakt úctyhodná částka, se kterou by podle mě byly OK nějaký malý studia úplně v pohodě, jo, jako jenom na jako celkový živobytí. Pro samozřejmě Epic to znamená spoustu jako možností, jak jako zlevňovat všechny ty věci na tom marketplace, jak jsme se o tom tady bavili. Jasně. a tak dále. Takže jako dobrá věc, no. No a když si načal ten Fortnite, tak já myslím, že můžeš si slovo nechat a pokračovat s titulem H1Z1 ve verzi pro PS4. Přesně tak, už brzy se dočkáme téhleté verze na PS4, nebo téhleté hry na PS4, máme tam teďka v tom super úspěšným nějakým předběžným přístupu, ano, který hrajou miliony lidí. A vlastně jde o to jenom, že ta hra, tak jak vyjde na té PS4, nebude úplně jako očesaná a obyčejná verze, tak jak třeba odešla z toho Early Accessu na PCčku, ale bude obsahovat nový zbraně, budou tam nový vozidla, samozřejmě přijdou trofé, vzhledem k tomu, že se bavíme o PS4 verzi, a zároveň taky tam bude ten propracovaný Battle Pass, to znamená taková ta možnost předplatného a skrz něj získat nějaký další odměny. Bude to mít tři úrovně, jedna z nich je samozřejmě navázaná na ten ekosystém PlayStation, to znamená pro majitele PlayStation Plus, tam ještě budou mít speciální jako linku, takže vlastně exkluzivní nějaký odměny přímo pro PlayStation, a je vlastně vidět, že oni trochu chytli druhý dech a možná jako cítějí určitou šanci, že by tady to mohlo třeba vyjít. Jo, jako konkurence je obrovská, to jako je bez debat, ale kdo ví, třeba se jim to fakt podaří a třeba opravdu ten už skoro veterán v těchto těch Battle Royale hrách, tak třeba ještě jednou zazáří. Jinak k tomuhle tomu dojde 7. srpna, kdy oni opustí tu otevřenou betu. No a přesuneme se tentokrát do vesmíru, k No Man's Sky, o tom jsme tady hodně mluvili, takže to vezmem jenom rychleji, protože důvod, proč jsme se rozhodli ještě jednou tady v novinkách No Man's Sky zmínit, je ten, že jednak ta hra na PC
se teďka na Steamu prodává s 50% slevou, což společně s tím, že hráči zřejmě naznali, že je přece jenom kvalitnější než byla, vedlo k tomu, že recenze od hráčů se přehouply z většinou negativních na smíšené, takový ty celkový, přičemž ty poslední, nedávný, jsou označovaný za velmi kladný s týmem. Takže je vidět, že tam je nějaká pozitivní tendence, jsem zvědavý, jak dlouho se udrží a doufám, že ji taky jako nějak nenabourají ty problémy s těma savema, který už Sean Murray slíbil nějakým způsobem řešit a už to výváři reflektují, že to, co se tady stalo nám, nebo konkrétně mě to, co jsme popisali, že je nějaký jako hlubší a širší problém, týká se to všech platform. A je to i takový dosti nevyspytatelný, takže jak my jsme pořádně na začátku nevěděli, jako je to nějaký náš problém, je to individuální, týká se to víc lidí, každý to popisoval trochu jinak, tak to tak fakt je, že ne, že to každý trochu jinak popisuje, ale reálně se to různě lidem projevuje až po ty nejhorší scénáře, typu začínáš úplně beze všeho, ale přitom tvoje hra zaznamenala, že ses naučil tolik slov, přecestoval si tolik jako sektorů a tak dále, což je samozřejmě hloupý. To už vypadá jako chyba. Ale jsem zvědavý teda, jestli se jim to podaří takhle zpětně nějakým způsobem vyřešit. No a zbývají nám ještě dvě takovýhle zprávičky. Vývojáři ze studia 343 Industries se pochlubili společně s Microsoftem, že na titulu Halo Infinite nedělají sami, ale že jim pomáhá další developer, což je společnost Skybox Labs. Jejíž jméno vám známý být nemusí, ale určitě jsou to odborníci na slovo vzatí, protože už pomáhali 343 s Halo 5 Forge na Windows 10 a taky pomáhali s vylepšenou Xbox One X verzí Halo 5 Guardians, takže nejsou nováčky v tomto oboru a se značkou Halo si rozumí. A kdyby vás zajímalo, co dělají, tak to nejsou žádný drobečky, žádný outsourcování nějakých hloupostí, protože pomáhají s umělou inteligencí, gameplayem, síťovým kódem a právě taky grafikou a tím, aby vypadala co možná nejlíp. No a blížíme se fakt do finále. A já si dokážu představit, že řada lidí, například i možná ty nebo vy, jste někdy sněli o tom, že by se vaše tvář a jméno objevily v počítačové hře. No a kdyby si měl o to zájem, Zdeňku, tak teďka máš možnost. Ok, a co musím pro to udělat? Musíš nainstalovat Hitman Sniper Assassin, který ale jsme tady zkoušeli. Já tohle jsem vůbec nevěděl, že tam bude. A musíš ho hrát. No. Musíš ho hrát dokonce tak dobře, že v daném termínu, který samozřejmě je na stránkách vývojářů, aha, se umístíš na prvních třech místech, na jedný z těch třech platform, to znamená PlayStationu, Xboxu nebo PCčku. Počítá se solo mod a tak dál, není nic speciálního k tomu potřeba udělat. Ti nejlepší budou mít pak možnost, že dánský výváři ze studia IO Interactive je nějak požádají o jejich podobiznu a jméno a tak dál a objeví se v Hitmanu dvojice zřejmě jako nějaká postava v davu, těžko říct. Ale zní to docela zábavně, musím říct. Já jenom doufám, že až budou žádat o ta fota a jména a tak dále, tak nenarazí na GDPR, protože GDPR je ještě vlastně věc, kterou jsme tady chtěli trochu zmínit. Jsou to už jenom dvě věci, které už ani nemůžu rozebírat, protože vám to je spíš taková jedna pozvánka a jeden teaser. Je to tak. Tak GDPR v souvislosti s FIFOU a v souvislosti s jedním člověkem, který právě na základě toho, co všechno GDPR znamená nejenom pro ty firmy, ale hlavně pro ty lidi, dostane nárok na to od těch firm chtít ty data a podobně, tak si nechal poslat a vytahat si informace o tom, co všechno dělal ve FIFA. A nevím, co přesně v tom článku tam máš třeba vyhighlightěný, ale já tam mám to, že opravdu jako utratil nesmyslně moc peněz na tom FIFA Ultimate Teamu, asi 10 000 dolarů. 16 000 během 16 000. 2 let. On si původně myslel, že 10 000, pak to, myslím, posílal britskému Eurogameru, který mu na to mrknul a zjistil, že ta částka 16. za ty 2 roky byla ještě vyšší, což je jako šílený, když upřímně řečeno to, jako bys nad tím neměl takhle úplně ztrácet kontrolu, ne, nebo jako ve smyslu, že nemáš ani povědomí, kolik jsi tam utratil. Ale tohle ne, téma nám přišlo tak zajímavý, že se mu tady nevěnujeme záměrně, ne protože by nebylo dobrý, ale protože je tak dobrý, že ho přesuneme, protože v něm cítíme debatní potenciál do příštího Vortexu. Tak a úplně stejný debatní potenciál jsme cítili u tématu, který jsme rozebrali ve Vortexu, který jsme točili včera, Vortex 43, a který vyjde v pondělí. Veletoče. A samozřejmě se týká Voxyho, toho známého prolamovače kreků, prolamovače ochrany Denuvo pomocí jeho kreků. A samozřejmě jsme tam rozebrali, byla taková místy trochu plamená jako diskuze na tohle téma. Ale v základu jde tedy jako o to, že on jakoby narazil a nebude moc už dál ty kreky dělat, prostě, že si na něj Denuvo došláplo ve spolupráci s bulharskou policií. Zjistilo se, že to je nějaký bulharský 21-letý mladý muž, zabavili mu osobní počítač, servery, nějakou další techniku, pořádně oklepli přes prsty, on teďka usiluje o nějaký smírčí řízení nebo nějakou smírčí dohodu s Denuvem, což není vůbec jistý, že se mu podaří, jednak protože už to má v rukou státní zastupitel
Takže jako už teďka záleží na tom jenom, co si přeje Denuvo. A potom Donce, a to bylo předmětem naší jako tady diskuze, dosti neobratně po tomhle tom zátahu vyjádřil na Redditu, že teda jako pokračovat nebude, ale udělal to způsobem, kterým myslím další lidi spíš popudil, právě včetně Denuva nebo potenciálně prokuratury. To všechno uvidíte a uslyšíte samozřejmě v tom Vortexu, který vyjde v pondělí, a pro tyhle novinky je to všechno. Je pátek, 5:45, takže já teďka se asi ponořím do rychlého střihu téhle věci, tak ať vám to naservírujem někam k večeři na začátek víkendu, a mějte se pěkně. Příští týden se uvidíme tak trochu speciálně, no to vám všechno povíme. No, prostě tak. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.